U rozhovoru mám trenéra hostujícího týmu Davida Podrázkého. Davide, přijeli jste dneska do Pardubic ve 14 lidech, začali jste na dvě liny, tak jaká byla taktika? No, chtěli jsme dobře bránit a hrát dobře s balónkem, tak aby jsme soupeři nedávali moc breaků, což se nám v té první třetině velmi dobře dařilo, díky tomu jsme získali ten vývoj a mohli to pak, když tak řeknu, skoro dohrát. To dohrání mám taky v jedné z otázek, na konci už to trošku vypadalo jako trošku exhibice z vaší strany, tak jak to je pro vás jako pro trenéra ze střídačky? Já musím říct, že ty poslední 3 nebo 4 zápasy hrajeme na 10 lidí, takže já jsem byl rád, že to kluky baví, že hrajou a že není žádná zbytečná blbá atmosféra, takže už jsme do toho klukům nešahali. Pardubicím jste dovolili jenom 10 střel na branku, tak splnili teda hráči to, co se šatně řeklo? Jo, určitě až na nějaký 5-minutový výpadek někdy kolem poloviny zápasu, tak si myslím, že jsme ty pokyny plnili tak třeba do puntíku a na tom skóre je to patrný. Děkuju a ať se daří.